takovýto jakoby věci... No to je dobrý, to je pravda. Oslava? Prosím? Nebáč. To je u oslavku a dělá obrázky tady, tady se z toho okolí. Loňský rok byl natolik deštivý, že pořád šla velká voda, to znamená kalná, to znamená studená, takže to nebylo úplně jako prostě dobrý, jo, na to koupání, ale předchozí čtyři roky, kdy bylo sluníčko, tak to bylo velice jako příjemné. No to je samozřejmě, pokud je počasí, ne? A ty fungují tímto způsobem. Já to zprovozním, aby to bylo úplně jasné, jak to funguje. Takže tam prostě čas určuje blikání tady toho světílka. Jo. Kde máš tu kabelu? Aničko, já nevím. Já jsem si ji vzala. Děkujeme, jsme rádi, že tady můžeme mít nějaký obrázek od vás. A uvidíme. Děkujeme. Moc opatrně na schodech klouž, je to tam. Ano, děkujeme. Ať se dáš práce. Ty leta, že jo, no tak co může člověk. Ne, ty no, máš to použít. A pořád vyklíteč na výšelně? Vynou domů, týdeme, testíme a to už. Je to vyžadný čas. Ahoj. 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 Ahoj.